Příjemný letní den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Tak díky, Alžběto, za pozvání. Víš dobře, že vás tu mám všechny rád, že jsem zase rád přišel, abych mohl svojí troškou přispět do mlýna. Ano, a my se vrhneme na nejvýznamnější konstelace pro srpen 2024. Je to tak. Já tu vždycky rád přijdu a tvé blízkosti moje predikce v úzovkách věžby jsou takové optimističtější. A teď je vlastně tvůj čas, protože to je čas lví. Ano. A co mají rádi lvy? Slunce, vodu. Zábavu. Taky. No, čili lvy, když se vydaří, a to předpokládám, až by to, že i tvůj případ, jsou to veselí, přátelští jedinci, kteří jsou jako sluníčka, pro ty škarohlídy, jako jsem já. Já proti tobě, jak říkala jedna má americká kolegyně, když jsem byl na nějakém kongresu v Americe, ona levice, mi říká, když jsme měli takové ty cedulky se slunečním znamením, řekla nejapný vtip. Richarde, víš, kdo to je vodnář? Já říkám, pověz, Jane. Ona říká, to je frustrovaný lev. No a to má, dobře víš, ten astrologický základ, že v lvu to slunce je nejsilnější a ve vodnáři nejslabší. Jo. Ale tam asi máte jinou sílu. No samozřejmě. Já jsem se na ní vstyčil, ona byla drobnější, jsem jí ukázal své svaly, zařval jsem na ní, říkám, Jane, podívej se, jsem nějaký chcípák, sice jsem vodnář, retardovaný lev, ale prostě nejsem úplně slabý. Jo, jsem na ní zařval, takže chudinka se lekla. Byla se frustrovaná. To jo. Takže to víš, ten lev a vodnář jsou dva konce, jedné a teže holé. Já se doplňuji. Moc ráda. Jo, já mám rád. I chlapy lvy, kurňa, od nich se učím, abych nebyl takovým škarohlídem vodnářským, ještě navíc zastenentem paně, takovým retardovaným vodnářem, který se na lidi dívá, na mravenečky, na kouli. Takže díky kontaktu s lvy, jako je můj kamarád Zdeněk a pak Igor a nevím, Otakáro, to jsou takový lvy veselejší, tak od nich se učím být taky trochu veselejší a ne takový jenom chladný, skeptický pozorovatel. No. A jde ti to dobře. No, díky. Teď nás tam v kuchyni vždycky bavíš. No, tak to je. Snažím se, ale znovu vzpomenu na to, když už o tom mluvíme, to byl jeden z takových šoků největších, který jsi mi připravila, když já jsem tu byl někdy poprvé, podruhé, potřetí, ještě jsem byl takový ten pozorovatel, střízlivý, nudný patron a ty jsi mě představila, teď přichází známý astrolog, filozof a humorista Richard Stříbrný. Kurňa, to jsem málem spadl z židle. Do dneška, když na to pomyslím, tak mám dobrou náladu a směju se sám sobě, jo. No nic, takže... No, našla jsem to tam prostě a dala jsem si s tím práci. No to udělala si ze mě teď toho humoristu a jiní lvy. No ale teď vážně vidíš, mluvíme o tom lvu, úplně mám slzu v očích, jak se směju těmhle věcem. No, takže doufejme, že nám, přátelé, nezmrzne smích na rtech, až opravdu tyhle konstelace se naplní, ale pojďme na to. Takže ten začátek je opravdu lví, jo? Ten první, mám tu napsáno, když jsem si napsal tuškou ty extrémy, tak 1. až 13. v celku klid. A když napíšu já jako skeptik v celku klid, tak to je celkem pohoda, klídek, tabáček, je to dobrý. Jo. Akurát 1. až 3. Venuše se dostává do kvadrátu s Uranem, ale to, jak známo, není nic strašného. To přijdou letní lásky. Lec, kteří mají ještě mladší skafandry, můžou zvlčit, když budou vystaveni svodům ze strany atraktivních, ale nespolehlivých partnerů, tak může vzniknout nějaká vášnivá letní láska. A s tím se počítá, ne v létě? No, pravda. To má ale v popisu práce občas trochu zřešit a zvlčit. Já myslím, že to lidi to mají v létě v popisu práce. Pravda. Měl by si něco dovolit, ale utrácet za luxusní a zbytné věci, nebýt úzdí hráči, nešetřit každou krešli, trochu to roztočit. Ten začátek se nabízí přece. Přesně tak, ten začátek srpna, to, přátelé, trochu roztočte. No ale čiňte, co chcete, ale konce hleďte, když to roztočíte příliš, kdo ví, kam se to může zvrtnout. Jo, čili to je ta Venuše kvadrat Uran, ale v té době snad bude i probíhat olympiáda nebo tak, snad to bude klid a mír, lidé se budou bavit maximálně nějaké třeba zklamání ze sportovních výsledků, ale jinak ten první 13 dní toho srpna je z mundánních konstelací velmi příznivých. A mimořádně příznivá situace je mezi 7. a 9. nebo 6. a 9. srpnem, kdy Merkur bude postupovat ekliptikou v konjunkci s Venuší, je sice retrográdní, ale v celku by lidé měli přátelsky komunikovat, slunce v harmonii s Jupiterem, čili užít si zábav, života, to je pohodová konstelace. Ještě 12. až 14. Mars dostihne na své poutě ekliptikou Jupitera v Blížencích, čili sporty, zábavy. To bude na pořadu dne. Lidé se budou bavit, sportovci mohou podávat fenomenální výkony, které nadchnou většinu planety. Čili to vypadá docela pozitivně, tyhle konstelace. Nicméně po 14. se zase přiženou zastrální hromy a blesky. Proč? Protože Mars na své pouti ekliptikou sice dostihne Jupitera, ale v bodě ekliptiky, kdy bude se blížit do kvadrátu na Saturna. A zase jedny z nejdramatičtějších dní celého roku přichází v momentě, kdy dojde k napětí mezi živly a je na jedné straně barikády Mars, energie, vůle, expanze a Saturn omezení. A to je bohužel tenhle případ. Čili toho 14. až 20. srpna se zase vytvoří na ekliptice třaskavá směs. Mars bude s Jupiterem v Blížencích, v napětí se Saturnem v Rybách, Venuší v Paně a dokonce tam bude i Luna ve Střelci, čili vytvoří se vlastně celý kosmický kříž na ekliptice. No a můžou v určitých lokalitách padat na tu danou lokalitu hromy a blesky. No, může dojít velmi dramatickým dějům v přírodě i ve společnosti a řádně mohou všechny živly. Od vzdušného, protože Mars s Jupiterem to jsou expanzní prvky a když se střetnou v tom vzdušném znamení blíženců, tak ta vzdušná masa se bude rozpínat a můžou vytvořit enormní cyklóny. A ve hře je kvadrát na Saturna v Rybách, čili jestli tu může přijít nějaký opravdu, když použiju teď nadneseně, konec konců je to lví čas, tak můžu trochu přehánět, tak může dojít nějakému megacyklónu. Jo, že to bude něco obrovského, co se málo kdy vytvoří v přírodě. A může to spláchnout zejména nějaké ostrovy, nějaká pobřeží. Jo, to je opravdu dramatická konstelace. Nechtěl bych být třeba uprostřed nějakého oceánu, když se to tam vytvoří, ta nějaký útvar. Mars, konjunkce, Jupiter, Blíženci, kvadrant, Saturn, Ryby, můžou se potopit lodě, padnout letadla. To je dramatická konstelace. Které dny přesně? Přesně to je, to ti můžu říct, já tady mám den pod ní propočítané konstelace, čili mezi 15. a 20. srpnem, podle mého úsudku, čili jestli, třetí týden ano, zhruba. Jestli to nebude úplně nejobtížnější konstelace, nebudu říkat nejhorší, ale obtížně zvládnutelná, možná z celého roku 2024. Tohle je nejdramatičtější, nejvýbušnější konstelace, jaká se pravděpodobně v tomto roce vytvoří. A to ze dvou důvodů. Bude tu nejenom kvadrát Mars, Blíženci, Mars, Jupiter, Blíženci, Saturn, Ryby, ale i Merkur, retrográdní ve Lvu, se ocitne v kvadrátu s Uranem Bíku. Čili to bude drama. Jestli může dojít k nějakým větším pohromám na téhle planetě, ať už v přírodě nebo ve společnosti, válečným konfliktům, výbuchům sopek, zemětřesením, pohnou se kontinentální desky, tak je to právě v tomhle čase. To přichází extrém extrémů v tomhle čase. Takže bys nedoporučoval velké cestování? No hlavně ne do lokalit, kde jsou třeba z hranice těch tektonických desek. Jo, ty si můžou pohnout, čili nějaká Indonésie, Japonsko. Chce to být tady u nás, kde my jsme tu v Závětří, v našem VIP salonku, tady nám to až tolik nehrozí. To je opravdu drama. Ale i v individuálních horoskopech, komu to padne někam do významných pozic individuálních horoskopů, tak co hrozí? Hrozí úrazy horních končetin, protože to jsou blíženci, záněty průdušek, zápaly plic, nějaké infekční choroby, průdušek plic mohou přijít. Úrazy oblastí chodidel, kotníků, to je ten Saturn v rybách. No a potom Merkur lev, Uran bík, může zase dojít k bouřím, výpadkům rozvodných počítačových sítí, pádům letadel, vykolení vlaků, hromadná neštěstí v průmyslu a v dopravě, blackouty, prostě dramatické děje. Ale zdůrazňuji, jak jsem to zdůraznil i v červenci, dojde pouze na ty, jejíž karma uzraje, nebo v té lokalitě. Teď si přihřeju svoji cimírovskou politiku, čili tam, kde jsou ti chciválkové, jo, tam může dojít k nějakým opravdu pohromám. Podívejme se dál na to, čili abych to trochu odlehčil, nemějte zase strach ti, kteří máte čisté svědomí, dobrou karmu, jo. Na vás vůbec dojít nemusí, dojde pouze na ty, jejíž karma uzraje, nebo v tom národu, v té lokalitě ta karma uzraje, tam se přileje oleje do ohně, můžou se pokusit ti chciválkové přilívat oleje do ohně těch doutnajících válečných konfliktů a tak dále. Teroristé mohou zařádit. Ale je to test karmy jednotlivců i celé planety a různých národů. Takže věřím, že nás se to tu tolik nedotkne, ale bohužel i u nás té druhé dekádě, zhruba mezi 15. a 22. srpnem, i u nás tentokrát nemusíme být Závětří, protože 15. 16. tu mám poznamenáno, slunce transitující ve Lvu bude v opozici na Urana republiky, ve Vodnáři 18. 19. Mars transitující v blížencích opozice Mars republiky ve Střelci, 21. 22. Mars transitující v Lvu opozice Uran republiky. Čili i u nás mezi 15. a 22. srpnem může dojít k extrému v přírodě i ve společnosti, bouře, výpadky rozvodných počítačových bankovních sítí, různé havárie v hromadné dopravě tu mohou přijít. A technika se může vymykat spod kontroly své obsluhy, protože ve hře bude slunce, Merkur, lev, Uran, vodnář. Čili bude to výbušnější konstelace a je zapotřebí mít zálohovaná cenná data z počítače, z mobilu, abyste o ně nepřišli, když dojde k nějakým kolapsům. A být opatrný při řízení motorových vozidel a na cestách. I u nás v České republice tu mohou být hromy, blesky. Ale kdo chce jet po Česku na dovolenou, tak první polovina, první 14 dnů pohoda a potom mezi 24. a 31. ten konec srpna také relativně pohoda. Nejdramatičtější u nás bude 15. až 22. srpen. Čili třetí týden v srpnu. Třetí týden v srpnu. Kdo si na ten týden vzal dovolenou, tak dává prostě pozor. Přesně, ať dává pozor. A na všech, na cestách a tak. No, mi už bylo 68 slunečních cyklů a zažil jsem všelijaké konstelace. Třeba, když teď odbočím, proti tomu srpnu 99, kdy byly snad nejobtížnější konstelace, co můj duch je v tomhle těle, tak tenkrát 11. srpna 99 došlo k úplnému zatmění slunce ve Lvu za Velkého kosmínského kříže. Na 18. srpna, o týden později, byly dokonce dva velké kosmické kříže na ekliptice. Následně došlo opravdu k sérii katastrof na planetě, ale jenom lokálních. Různá zemětřesení, hromadná neštěstí, lanovky se urvaly, vlaky narazily do nějakých viaduktů a podobně, ale zemřeli desetitisíce lidí. Jo, ale v poměru k těm miliardám, to je nepatrný zlomeček. A to byly o level obtížnější konstelace než teď. Takže přátelé, nemějte strach. Jo, vás se to nemusí vůbec dotknout. Zase si to můžete přečíst jenom v novinách nebo podívat se v televizi, v televizních novinách, kdy uvidíte ty nešťastníky, na které ty konstelace zapůsobí nejintenzivněji. Čili situace vážná, nikoli však zoufalá. A tady musím si ohřát svoji etiko-terapeutickou polivčičku a říct si, milí přátelé, milí diváci téhle bohulibé televize, všelékem proti nějakým konstelacím, uranům, martům, algolům, jednoduchá věc, být dobrým člověkem. Nelhat, nekrást, nepodvádět, chovat se tu slušně, neoplácet stejné stejným, v tom záporném slova smyslu, nikomu neškodit, neubližovat, chovat se podle nejlepšího vědomí a svědomí a nečekat, že to dopadne tak, jak si přejete. To je všelek, pak nemusíte vůbec koukat na nějaké konstelace, chodit za astrologii a budete žít naprosto v pohodě. Ale to se samozřejmě lehko říká, dokud ten náš duch je ukřižovaný v těle a jsme plní vášní tužeb a emocí a strachu a úzkostí, tak se to hůř v téhle pseudorealitě samsarické odžívá. Jo, čili ta situace je vážná, ale nikoli však zoufalá a potom se pozvolna bude měnit kvalita času. Slunce už přejde přirozeně do znamení Panny a je tu předpoklad toho 22. srpna v 16:54 přejde slunce do Panny. No a v Panně je také Venuše, čili už lidi mohou myslet víc na práci, zdraví, vzdělání, už se připravovat školáci, že půjdou do školy, rodiče budou nakupovat nějaké věci pro ty budoucí školáky. No a měla by to být celkem pohoda. Ale chci ještě zdůraznit, že dojde k nějakému dvěma významným okamžikům koncem srpna. Takže speciálně Česká republika dostane šanci mezi 24. a 31. srpnem sklidnit napjatou situaci, která předtím bude po nějakých bouřkách, dohadech, přestřelky v médiích mezi vládnoucí garniturou a opozicí. Tady koncem srpna, začátkem září, mohou být přijaty významné zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva a ti rozhádaní můžou ve jménu zdraví a vzdělání toho národa nalézt aspoň dočasně nějaké rozumné kompromisy a rozumnou dohodu. Čili to už bude takové střízlivější, ten konec srpna pro svět i pro naši republiku. A ty bujné levý časy budou vystřídány tou pracovitou, slušnou, skromnou, plnou, užitečnou panou, která by měla cítit a ty bytosti na té zemi, že je důležité zdraví a vzdělání. Přeskupit ty síly od zábav povrchních k tomu, že ti lidé budou užiteční, čistit si karmu službou lidu, karma jogou, snižovat utrpení těch spolublížních a rozšiřovat jim obzory. Čili tam se už pak mění ta kvalita. Takže když se to můžeme shrnout, tak v celku léto vypadá, teď konkrétně srpen, vypadá příznivě až na teda třetí týden srpnu, že ten bude náročnější, ale jinak v celku. A ještě jsme se nedotkli počasí. Vypadá to, že spíš bude sucho, horko? Nebo... Spíš bych řekl, že díky těm levým konstelancím bude nadprůměrné horko s prudkými bouřemi, které vyústí mezi tím v té druhé dekádě u nás do Česka až do 22. srpna. No a pak díky té průchodu Panou už by se to mělo mírně ochlazovat. Pana je chladnější, to je chladné zemské znamení, takže podle mě pak už to bude klidnější, a protože na tu Panu působí harmonické konstelace, tak to bude klima, které prospěje budoucí úrodě. Takže by to mělo být vyvážené. Ríšo, moc děkujeme. Já taky děkuji za pozvání. Na zbytek léta, na celý srpen se těšíme. No a podíváme se příště zase na září. To je významný měsíc z astrologického hlediska. Tam nás čekají dvě významné konstelace. Jednak horoskop podzimní rovnodennosti, který zabarví podzim. No a dojde 18. září k částečnému zatmění Luny, které změní rovnováhu sil, ale to až na září. Dobře, těšíme se. Díky za pozvání, rád zase přijdu. Vy tě rádi uvidíme. Nashledanou. Nashledanou.